Tak tady jdeme do Runcejzové jeskyně, která se nachází kousek od Brady. Máme tady Runcejze i Manku, máme tady krásně ustlanou postel. Máme tady fůru hraček, fůru různých sošek, máme tady pro děti kreslení, hračky tady máme. Všecko možný tady je. A tady asi bydlel Runcejz, který tady zřejmě provozoval svoje nejdříve ševcovské řemeslo, jak tady napovídají boty, a později také loupežnické řemeslo se svojí ženou Mankou. Nejprve o Runcejze bojovali dvě sestry, Manka a Anka. Jedna byla blondýna, jedna byla tmavovlasá. Nakonec to vyhrála Manka. Takže v takovéto osamělé skalní věžičce na svahu je právě ta Runcejzova jeskyně, kde žil ten loupežník, bývalý obuvník z města Jičína.